Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na knížku Edgara Allana Poe a Havran. Vzhledem k tomu, že začínají maturity, na některých školách běží už dokonce tenhle týden, tak jsme se rozhodli, že tenhle týden uděláme dvě regulérní výuková potítka. V sobotu pak bude o myších a lidech ještě. A Havrana vezmu jenom velice v rychlosti, protože to je báseň krátká a docela dobře se čte, takže k tomu jenom řeknu pár věcí, které mě napadly, abyste třeba měli nějaké trumfy v rukávu, pokud si tuhle skladbu vytáhnete. Tak. Takže ta báseň vznikla v roce 1845 a hnedka po ní, asi dva roky potom, vydal Poe esej, která se jmenuje Filozofie básnické skladby. A v téhle eseji on vlastně vyložil, jak ta báseň vznikla a co čím zamýšlel a co to znamenalo. A kvůli tomu bohužel spousta lidí, ať už literárních vědců nebo autorů učebnic, se hodně fixuje na ten Poův výklad, na to, jak on to vytvořil sám, a dost tady málo se dává prostoru interpretaci u téhle básně. Jo, takže určitě jste někdy četli nebo slyšeli o tom, jak je to vystavěné formálně, protože to tam popisuje ten Poe, nebo o tom, že původně to měl být papoušek, ale pak to změnil na havrana nebo krkavce, jakkoliv to chcete překládat. Zároveň se asi dočtete v mnoha interpretacích, že v té době mu umírala manželka, tak ten vyprávěč Havrana je samotný Edgar Allan Poe, který popisuje své pocity. Ale jak víte, pokud tenhle kanál sledujete, tak na Potítku je nám autorský záměr víceméně šumák a spojovat autorův život s jeho dílem, to je úplně fujky fujky. Takže se na to podíváme nějak jinak. I když hádám, že možná někteří učitelé po vás tyhle informace vyžadovat budou, ale ode mě je nedostanete. Tak. Jedná se o jednu z nejslavnějších amerických básní. Srovnání asi můžeme uvést třeba Walta Whitmana, ale ten nemá vyloženě jednu takhle emblematickou, takhle slavnou báseň, jako je třeba zrovna Poe Havran. Proč je ta báseň tak slavná? Jo, tady můžeme říct, že opět použiju tu frázi, že se stala pamětí kultury. To znamená, že ji znají i lidi, kteří nikdy nečetli, kteří třeba ani nevědí, že je od Poe, ale prostě každý zná to Nevermore. Každý ví, že nějaký ten Havran takhle kráká v té jedné básni. Objevuje se to v populární kultuře, různé variace na tuhle báseň nebo na obecně na tuhle téma. A nejenom v americké, i v české, že Jarek Nohavica má třeba skladbu Nevermore, k té se možná ještě dostaneme, protože je docela zajímavá, ale nevím, jestli si na to vzpomenu potom, že o ní chci mluvit. Tak a teda důvody téhle slávy. Podle mě jednak je to proto, že je to jedna z mála psaných básní, jeden z mála psaných textů, který skutečně dokáže navodit nějakou hororovou atmosféru. A opět povíme si později o tom, čím to je. Jo, třeba ve filmu nebo i v próze se ten horor vytváří daleko snadněji, ale Poe dokázal využít vlastně i formální básnické prostředky k tomu, aby dal téhle básni atmosféru hororu. Jo? A zároveň kolem té básně je taková, já nevím, jak to říct, aby to nebylo patetické, jako tajemná aura, jakože moc nevíme, jak si je vyložit, nebo je hodně způsobů interpretace té básně. Nevíme, který je správný. Opět samozřejmě termín správná interpretace je de facto protimluv, jo, ale to je jedno. A tohle všechno vlastně platí navzdory tomu, že v téhle básni skoro nejsou metafory. Všimněte si. No, on sice používá spoustu formálních básnických prostředků, ten Poe, ale úplně skoro absentují nějaké tropy, jo? Nějaké významové básnické prostředky. Je tam asi 5-6, co jsem tak napočítal. Takže je tam málo co vykládat a ten význam se spíš skrývá až mezi řádky. Jo? Nějaké ty metafory nám ho moc nepomůžou odhalit. A zajímavé je i to, že vlastně vypravěč té básně, někdo by řekl lirický subjekt, ale je to báseň epická, je tam děj, takže já budu používat termín vypravěč. Jo? Takže ten vypravěč básně je součástí toho díla, on je hrdina té epiky, toho příběhu. A zároveň on je něco jako nespolehlivý vypravěč. My mu nemůžeme moc věřit, protože on vypráví vlastní zážitek, ale zážitek ze situace, kdy byl ve stavu mezi snem a bděním a na prahu šílenství možná i. Jo, takže my vlastně se nemůžeme ani spolehnout na ty informace, které jsou v té básni obsažené. A proto takové množství různých interpretací. Co je pro nás ještě zajímavé, jako pro české čtenáře, že samozřejmě se musíme vypořádat s tím, že pokud neumíme anglicky, a to hodně dobře anglicky, protože Poeova angličtina je dost komplikovaná, tak se musíme spolehnout na překlad. A překladů Havrana vznikly desítky. Tuším přes 40 snad. A obecně nejčastěji, pokud vím, se uvádí překlad Vítězslava Nezvala, který je samozřejmě výborný, protože Nezval byl
jak skvělý básník, tak i překladatel, ale zároveň je v něm spousta takových chybek a nedokonalostí, které nám třeba občas můžou trošku zkreslit původní znění toho textu. Takže já budu pracovat s překladem Nezvala, ale budu si to pokoušet porovnávat i s originálem a nějak vysvětlit třeba na co si dávat pozor, pokud budete číst ten překlad Nezvalův. No protože u toho Nezvala tam je prostě problém s tím, že on jak sám byl i básník a nebyl to jenom překladatel, tak on myslím, že nedokázal úplně potlačit tu vlastní poetiku a nedokázal udělat ten překlad jenom jakoby službu literatuře, ale vložil do toho fakt vlastně i něco ze sebe, z vlastních pocitů a tím třeba trošku upozadil tu původní poetiku Pouovu. A jako poetika Nezvala a Poua to je úplně den a noc. Jo, Pou byl de facto Arpl artista, že umění pro umění, že pro něj byla forma především. Zatímco Nezval byl básník avantgardní, jo, který pracoval s asociacemi a s improvizací, s asonancemi na místo rýmu. Ale na druhou stranu, jo, proč je ten Nezvalův překlad tak slavný? Třeba proto, jak se vypořádal s překladem toho originálního Nevermore, že on to přeložil jako víckrát ne, což je výborný nápad z větší části, i když potom uvidíme, že i s tímhle jsou problémy. Protože víckrát ne nám obsahuje, že je to onomatopoetické krá, víckrát ne, že je ten zvuk, který dělá Havran. Jo, tak jsem řekl onomatopoetické, onomatopoje to je vlastně slovo, které napodobuje znění nějakého reálného zvuku. No, jako žbluňk a hav, tak krá, víckrát ne, tak to je taky onomatopoetické. Tak, takže k ději. Nějaký muž, nevíme jak starý ani, sedí v pracovně své a čte starou literaturu. Venku je to úplně nejhorší počasí, které si dovedete představit. Jo, je zima, sněhová bouře, je půlnoc, takže už tímhle se nám tady nastavuje ta hororová atmosféra. No a ten muž, ten vypravěč, si čte ty učené knížky a vzpomíná na svoji zemřelou milenku, Lenor, nebo Lenora, jakkoliv to chcete použít. No a slyší klepání, tak si myslí, že někdo ho jde navštívit, ale za dveřmi nikdo není a pak si uvědomí, že mu přistál na okně Havran. No a tak Havrana pustí dovnitř, nebo on se pustí sám, už nevím, a nejdřív je mu vlastně k smíchu tomu vypravěči, nejdřív ho rozveselí, no, protože ten Havran se tak jako důstojně nese aristokraticky, což je jako je trošku k smíchu. A ten vypravěč se mu vlastně i vysmívá, jo, že mu říká, pověs mi své jméno, ty plutonovský Havrane. Jo, Pluto je bůh podsvětí římský, obdoba háda, jo, řeckého, no, myslím jako bůh Hades, genitiv háda. Jo, a on to říká výsměšně, ty plutonovský Havrane. On si jako nemyslí ze začátku, že on je skutečně jako, že přišel z pekel, ale spíš to říká pro zábavu. No ale když mu řekne, aby mu pověděl své jméno, tak ten Havran ho trošku setře, protože mu řekne Nevermore, že? Jakože jeho jméno je Nevermore. Odpověď na otázku, jak se jmenuje, je Nevermore. A tady už třeba jako je první problém s tím, jak jsem říkal, že prostě to se nedá dost dobře přeložit, celá ta báseň. A v jakémkoliv překladu vždycky narazíme na nějaké problémy. A tady už narážíme na problém s tím Nezvalovým překladem, Nevermore, jako víckrát ne. Že sice zvukově to je pěkné, ale už tam začíná být problém s významem. Protože já jsem si tady našel nějaké citáty. Protože hnedka v následující sloce, po tom, co se ho zeptá na jméno, tak on to komentuje, ten vypravěč, a kde říká v originále, já to asi zkrátím tu citaci trošku, for we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, which such name as Nevermore. Jo, takže jo, kdo kdy viděl ptáka sedět na poprsí sochy a ještě s tak zvláštním jménem, jako je Nevermore. A tady to Nezval překládá. Velmi dobře vím, že není, skoro ani k uvěření, pták či zvíře, jež si lení, v póze velmi záhadné. Na poprsí nad dveřmi, v póze velmi záhadné a říká si už víckrát ne. Pou má v originále with such name as Nevermore a Nezval má a říká si už víckrát ne. No. A tady už je problém s tím, že zkrátka Pou mluví explicitně o tom, že Nevermore je jméno toho ptáka. Zatímco v tom překladu Nezval napsal a říká si už víckrát ne. Jo, a tohle je dvojznačné, protože říkat si může být jako jméno. Jo, čau, já si říkám David. Nebo říkají mi David, cokoliv, říkají mi Dave. Ale zároveň říkat si může i znamenat, že jako think to myself.
Jako říkám si, asi se mělo dneska zůstat doma. Jo? A vlastně pokud neznáte originál, tak tahle druhá možnost zní pravděpodobněji. Jo, že on si to říká, jakoby pro sebe, ten pták. Jo? Takže tohle už je první problém s překladem, ale pokračujeme teda ještě s dějem. Jo, a mimochodem teda už jsem začal s těmi problémy s překladem, tak ještě jednu věc dodám. Jo, že třeba občas zkrátka, a tohle zase není chyba Nezvala, prostě překládat poezii je skoro nemožné. No, ono většinou se mluví o převodech poezie, ne o překladech. Jo, že třeba hnedka úplně první verš skrývá takovou jemnou ironii od Poua. Protože on to začne slovy Once upon midnight dreary. Zatímco Nezval začne jednou o půlnoci. A to once upon, jak víte asi z angličtiny, tak tohle je taková ta fráze, kterou začínají pohádky. Jo, jako my máme kdysi dávno v jednom království, před dávnými časy a tak dál. Takže on začíná, jako kdyby nám chtěl vyprávět pohádku, ale pak zjistíme velice záhy, že to není rozhodně pohádka, ale že to je hororový příběh. A opět, pokud řeknete jednou o půlnoci, tak to jednou v sobě zkrátka nemá dost toho pohádkového charakteru. No. Takže tohle je taky docela problém. Ale dost už teda problémů s překladem, ono jich ještě bude několik. A teď teda ještě k ději, takže ten vypravěč zjistí, že ten pták očividně umí říkat jenom nevermore. A jak byl zpočátku vypravěč pobavený, tak už toho ten pták začíná iritovat. A on mu začne pokládat otázky, na které on sám nezná odpověď, možná jenom tuší. A on tím vlastně trápí sám sebe. Protože on pokládá otázky, kde pokud by odpověď byla ano, tak tomu vypravěči, že, který je zničený psychicky kvůli smrti jeho milenky, tak by mu to dal nějakou naději. Ale on ví, že ten pták stejně řekne nevermore, jo, už víckrát ne, už nikdy víc. Takže ten vypravěč tím, že pokládá ty otázky, tak jenom trestá sám sebe. Jo. On nejdřív se ho zeptá, jestli bude mít klid aspoň po smrti. Jo. Víckrát ne, nevermore. A druhá otázka je potom ještě, jestli se po smrti v ráji setkají s tou Lenore. A opět skrkavec říká, nevermore. Jo, takže on mu vezme vlastně ty poslední dvě naděje, které on jakožto člověk živý ještě nemůže vědět, že? Protože nikdo nevíme, s kým se setkáme po smrti nebo nesetkáme, i když většinou máme asi tušení. No a na konci zkrátka už teda ještě ho vyzve, ať vypadne z jeho baráku, toho havrana, ale on opět, nevermore. A na konci to je tak jako nejednoznačné, že ten vypravěč řekne, že se jako zhroutil, nebo že ho opustila jeho duše, nebo jak přesně to říká, to je jedno. Ale rozhodně to končí špatně, ta báseň. A zmínil jsem teda, že máme různé výklady, ale ještě než se dostanu k interpretacím významovým, tak bych se chtěl podívat na formu, na formální stvárnění té básně, protože především proto je Havran tak slavný, že on je strašně, je to kliše, ale vysoustružený, jo, že úplně krásně vidíte, jak to má promyšlené ten autor, všechny ty formální prvky. No. Takže nevím, jestli tohle se chce na středních školách, ale nejspíš ne. Každopádně ta báseň je psaná takzvanou osmistopou trochejí. Jo, trochejí, to je, víte, že jsou vždycky dvě doby. Jedna s důrazem, jedna bez důrazu. Takže tata, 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 tata. Je. Dlouhé, rodné, šíré, lány, nebo jak je ta obrozenská básnička. Jo, už tohle je pro anglickou literaturu nezvyklé, protože angličtina většinou pracuje s jambem. Že? Obráceně, tata, tata, tam je první doba odlehčená, druhá zatížená. Ale tohle zároveň funguje jako ve prospěch, aspoň podle mě, té hororové atmosféry. Jo? Protože já už jsem o tomhle mluvil v díle Jak vypočítat poezii. Za prvé, že ta trochej, ona dokáže vyvolat takový ten pocit naléhavosti. Mluvil jsem o tom v souvislosti třeba s Hinkem Máchou, že ve druhém zpěvu Máje on přechází z jambu, který používá pro popis májové přírody, přechází na trochej ve chvíli, kdy Hinek začne mít ty úvahy o smrti. Jo, a že stejně jako nám ta trochej evokuje ten dusot koní, tak ten Mácha to používá stejně jako že k Hinkovi, že uhání smrt, ne k Hinkovi, k Vilémovi. Jsem se nechal zmást. Jo? Že prostě ta trochej nám dělá takový ten efekt to. A jak jsem říkal v angličtině, tohle je nezvyklé. A zároveň ještě obvykle básníci to schéma nedodržují moc pečlivě. Oni si ten přízvuk dávají tak, jako kam se jim zachce a ve výsledku sice převládá to trochejské směřování, ale není tam tak jako strnulé, tak statické. A u Havrana to tak je. Ne, že by dodržoval 100% to schéma důraz, nedůraz, důraz, nedůraz, ale hodně často se ho fakt drží zuby nechty, což je velice neobvyklé a zároveň to způsobuje, opět to tomu dodává trošku tu hororovou atmosféru, jo, že takové to
jako když vám třeba hudba graduje atmosféru v hororovém filmu, tak to též dělá ta Poulova Trochej. Jo, hned když si přečteme první verš, a opět omlouvám se, neumím recitovat a nejsem ani zas tak dobrý angličtinář, takže možná něco špatně vyslovím, ale once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary. Jo, že tam to je fakt tu, bez nějakých odchylek od toho rytmu. A tady opět už třeba Nezval začíná jednou o půlnoci. Takže hnedka v prvním verši on tohle nedodrží. Protože máte o půlnoci, tak tam máte jednu dobu s přízvukem a tři doby bez přízvuku. Ale opět chápu, že jako slovo midnight má v angličtině dvě slabiky, zatímco půlnoc má tři slabiky, takže jo, to je prostě nesplnitelný úkol pro překladatele. Ale jenom opět jako říkám, tohle byste měli vědět, že v originále fakt ta troche je velice statická, nezvykle statická. Tak. Druhá zajímavá věc je rýmové schéma. Protože tohle je něco, s čím jsem se u žádné jiné básně nesetkal. Protože on má vlastně vždycky šest veršů ve sloce, pou. A to rýmové schéma funguje jako A, B, C, B, B, B. S tím, že první a třetí verš vždycky mají ještě takzvaný vnitřní rým. Totiž, že v polovině toho verše je slovo, které se rýmuje se slovem, které je na konci verše. Takže opět můžu vzít tu první verš hnedka celé básně. Once upon a midnight dreary, while I pondered, weak and weary. Jo, takže dreary, weary. Tady máme rým uvnitř toho verše. A tohle dodržuje naprosto všude. Ve všech částech. Takže máme ABC, BBB, 4, 5, 6. S tím, že ve čtvrtém a v pátém verši tam je vždycky epifora. Takže ten verš je vždycky zakončený stejně. Jak už opět jsem četl tu ukázku, ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or breast upon the sculptured bust above his chamber door. Jo, takže chamber door, epifora. Stejné zakončení verše 4 a 5. A mimochodem tohle opět Nezval nedodržuje dost často. Občas to dodrží, občas čtvrtý a pátý versu ve sloce jsou zakončené stejně, ale občas na to prostě vykašle. No. A šestý verš, ten je poloviční. Ten nemá 8 stop, takže 16 nebo 15 slabik, ale jenom 4 stopy. A vždycky tady máme buď refrém, nevermore, nebo nějakou jeho variaci. Ale vždycky v tom originále to končí na or. Což tady opět je další problém s překladem víckrát ne, protože Poe se to or, more, nevermore, or, so, jemu se to vždycky rýmuje i s tím jménem Lenore. Což Lenora víckrát ne, tam se nám to prostě nerýmuje. No. Takže tohle je hodně specifické a já to nebudu dál rozebírat, protože když si tu básně přečtete a je volně dostupná na internetu, tak to zkrátka vidíte, ty rýmy, jak fungují. No. A další věc, tahle básně může být u maturity dost nebezpečná, protože v ní jsou užité vlastně všechny ty základní básnické prostředky, aspoň teda formální, jo? O kterých jsme si povídali už kdysi dávno na potítku, kdy se to ještě ani nemenoval na potítku. Takže jak jsem zmiňoval, samozřejmě rýmy, to je jasné. Ty epifory, které jsem zmiňoval, anafory, to znamená, že verše začínají stejnými slovy, i když těch není moc, tuším v poslední sloce akorát začínají tři verše and. A Nezval taky anafory nemá. Refrém samozřejmě a variace refrému, asonance. Jo, asonance je takový nepovedený rým, i když samozřejmě užitý úmyslně. Já to zkusím vysvětlit, asonanci v angličtině v originále prophet, said I, think of evil, prophet still, if bird or devil. Takže on tady má ten vnitřní rým, lomeno asonanci, evil a devil. No to není skutečný rým, protože vám souzvučí jenom jedna samohláska z toho závěrečného slova. Jo, evil, devil, jo, to zkrátka i, e, s tím rým nevytvoříte. To je si to jenom tváří, takže je to takový nedokonalý rým asonance. Kromě asonancí tam jsou taky aliterace, to znamená, že po sobě následují slova, která začínají stejným písmenem. Jo, takže opět v originále začátek, hnedka první verš opět použiju. While I nodded, nearly napping. Jo, nodded, nearly napping. N. Opět Nezval to tam nemá tolik, třeba tam má v póze velmi výhružné. Jo, v. I když to v póze tam se v změní, že asimilací na f, ale to je jedno. Obé jsou to labiodentální konsonanty. Vem to čert, tohle je aliterace. A takže tohle k formě.
A teď ještě teda už bych měl se podívat asi na obsah. Takže jak si tu báseň vyložit? My fakt máme jako málo prostředků, s čím my můžeme pracovat. Jednak je tam zmíněná Pallas Athéna. Jo, ta socha, ta bysta, na kterou se ten pták posadí. A Pallas Athéna, že je symbol moudrosti v řecké mytologii. Pak máme toho Plutona, Pluta. Jo, bůh Hades. To je zas opak, to je bůh podsvětí v římské mytologii nebo v řecké. Další věc, kterou můžeme použít k interpretaci, je, že ta báseň se odehrává v prosinci. Aspoň tedy v originále, jo, protože u Nezvala se odehrává v lednu. A opět on to musel udělat kvůli tomu, aby se mu to rýmovalo. Protože Poe říká: "Oh, distinctly I remember it was in the bleak December." Jo, takže remember December. Pamatuju prosinec. V angličtině se to rýmuje, v češtině ne. Takže Nezval musel říct: "Ach, již při vzpomínce blednu." Myslím, že to bylo v lednu. A takže bohužel Nezval nám sebral jeden ze způsobů, jak tohle interpretovat. Protože prosinec, jo, December, samozřejmě symbolizuje smrt nebo zánik. A tohle u ledna tak dobře nefunguje. Protože sice leden je taky v zimě, že a zima je obecně měsíc smrti, jenže ten prosinec má navíc tu vlastnost, že v prosinci se pořád ještě zkracuje den, že máme čím dál kratší dny, v lednu už naopak se slunce vrací, jo? Takže lednu už trošku schází tady ta depresivní atmosféra. No, pak samozřejmě samotný havran se dá vzít jako symbol něčeho, že havran obvykle nositel špatných zpráv. V Ovidiových proměnách tam vlastně za trest bílého havrana bohové proměnili na černého havrana. Tuším, že proto, že někomu vykecal, že mu někdo chodí za manželkou, ale nevím, to je jedno. A pak samotné to jméno Lenore určitě v sobě má nějaké významy. No. A teďka mě už fakt dochází čas, takže my to můžeme interpretovat, jak chceme. Jedna z možností je zkrátka vzít to tak, že skutečně vzít to doslova. Že ten chlap seděl u sebe doma a rozjímal nad smrtí své milé a jo, přiletěl mu tam nějaký ochočený havran. Nějaký havran, který se naučil mluvit od svého pána, naučil se jenom jedno slovo a ten vypravěč s ním takhle rozmlouval, nebo rozmlouval v uvozovkách, že? Nevím, spíš ne. Často se to potom vykládá jako setkání s ďáblem. Takhle to vykládá ostatně i Nohavice v písni Nevermore. Tam vlastně to je brané jako to, že mu vletěl, nebo že mu přišel na návštěvu ďábel. Ale podle mě tohle neplatí, protože ten havran toho vypravěče jenom jakoby trápí, jenom ho mučí, ale on mu nenabízí jakoby žádnou službu, za kterou by potom on něco chtěl zpátky sám. Že tohle mi na ďábla nesedí, ten havran. Tohle by dělal nějaký nižší démon. Jo? Někdo, kdo chce jenom trápit lidi. Ale ne Satan. Satan má většinou promyšlenější plány. Ten vás chce k něčemu svést a něco od vás dostat. No a třetí, obecně přijímaný výklad havrana, je nejbližší i mně. Totiž, že to má být nějaké zobrazení buď deprese nebo šílenství. Případně i třeba myšlenek na sebevraždu. Tady ta deprese hlavně se nabízí. Jo? Zaprvé proto, že ten, jak už jsem říkal, máme tam Pallas Athénu jako moudrost nebo chytrost, jakkoliv to chcete vyložit, a ten havran si na ní sedne. Jo, a někdo by mohl interpretovat to tak, že ta Pallas Athéna tam je jenom proto, aby tím zdůraznil jako učený charakter toho vypravěče, že on si čte ty starobylé knížky. Ale zároveň my taky můžeme to pojmout tak, že ten havran tím, že se sedne na tu sochu Athény, takže on vlastně si uzurpuje, on si získává vládu i nad moudrostí. A ani ta moudrost nebo inteligence už tomu hrdinovi, tomu vypravěčovi, jako nejsou k dispozici. A on sám už jenom přináší toho boha Pluta, toho boha podsvětí a smrti, který vlastně překonává i moudrost. Druhá věc je, jak jsem říkal, výklad o depresi. Tam by to opět podporovalo to, že se to odehrává v prosinci. Tohle už jsem zmiňoval. Málo světla, špatné počasí, že prosinec obyčejně tuším jen měsíc sebevražd nejčastěji. No a pak samozřejmě taky důležité je, že ten havran ke konci už si s tím vypravěčem dělá, co chce. On ho má úplně ve své moci. Když to přestane bavit, toho vypravěče, se s havranem bavit a pošle ho pryč, tak havran jenom nikam nejdu. Což já teda nemám žádné zkušenosti s depresí, ale takhle to údajně funguje, že ona si vás úplně jako ochočí. A co je zajímavé, je i to, že pokud bychom to vzali jako výklad člověka v depresi, který třeba přemýšlí o sebevraždě, potom bych asi od deprese neočekával, deprese
myšleno Havrana, že mu řekne ne i na otázku, zda bude spokojený po smrti a zase po smrti setká se svojí milou. Protože pokud by měl ten Havran symbolizovat nějaké ty depresivní myšlenky nebo šílenství, tak bych od Havrana čekal, že tady přijde plot twist a že celou dobu, kdy říkal Nevermore, tak řekne něco jako, já, to je dobrý nápad, setkáte se po smrti. Jo? Takže tohle trošku je v protikladu k výkladu Havrana jako nějakého básnického stváření deprese, nebo, ale může to zůstat jako stváření šílenství, že? Nebo takhle, může to být deprese zbavená myšlenek na sebevraždu, jakkoliv to chcete pojmout. A poslední, už co zmíním na podporu tohohle výkladu, je to jméno Lenore, nebo Lenora, protože u tohohle jména my moc nevíme, odkud se vzalo. Ono to může být spojené s jménem Helena, nebo Magdaléna, že? Což jsou jména řecká, respektive aramejská, že Magdala je město v dnešní Izraeli, tuším, odkud pocházela Marie Magdaléna, biblická, ale pravděpodobně Lenor je jméno, které pochází už vlastně z protogermánského slova pro světlo nebo pro louči. Jo? A opět, my pokud teda Lenor si vyložíme v tom původním protogermánském významu jako světlo nebo louči, tak tady se vždycky nabízí nějaká ta, že je to světlo na konci tunelu, nebo následuje světlo na konci tunelu a pak dál. A jak my víme, tak Lenor je mrtvá, takže pokud by následování světla mělo, jo, tak by se to opět dalo vyložit jako smrt, nebo případně jako sebevražda. Hm. Takže těch výkladů Havrana je spousta a fakt se nedá říct, který je nejlepší. No. A už mluvím moc dlouho, takže za půl hodiny skoro, ne? Takže v sobotu ještě se podíváme na myši a lidi. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, podporujte. Na mě se můžete podpořit na Patreonu a čau.